Když se řekne zahrada, spousta lidí si představí mnoho úsilí a práce. To s nástupem moderních technologií ale není už úplně tak pravda. Jaké jsou v tomto ohledu moderní trendy? Mezi trendy letošního roku 2024 bezesporu patří automatizace zahrady. Do níž počítáme jak například automatické osvětlení zahrad, zavlažování, ale samozřejmě i robotickou péči o trávník. Na jakém principu funguje taková robotická sekačka? Obecně máme dva druhy technologií na trhu. Jedná se o sekačky, které jezdí nahodilém režimu po pozemku, který je obehnaný obvodovým drátem. A druhou technologií jsou takzvané chytré robotické sekačky, které nemají obvodový drát a jsou navigovány satelitním systémem. My přivádíme na trh novou technologii robotických sekaček, která spojuje vlastně tyhle dva principy. Má obvodový drát, tudíž je v bezpečí, nemůže se stát, že by vyjela někam mimo prostor a zároveň je chytrá, navigovaná satelitním systémem, který je velmi přesný. Jedná se o satelitní systém GNSS a ta přesně určuje polohu sekačky v zahradě a vlastně vám zaručí úplně přesné, krásné střižení trávníku, protože jezdí v plánovaném režimu. Zmínila jste obvodové dráty. Jak si takový drát mám představit a jak ho instaluju na své zahradě? Instalace obvodových drátů je snadná. Vy vlastně z nabíjecí stanice vedete drát jako smyčku po obvodu vaší zahrady. Zároveň, pokud máte nějaké ostrůvky uprostřed zahrady, oběženete vlastně i ten ostrůvek a připojíte zase opět zpět na nabíjecí stanici. Obvodové dráty lze buď položit na trávník nahoru a upevnit kolíky, které jsou vlastně součástí balení, anebo je lze dát do země. My doporučujeme 3 až 10 cm. Takže instalace obvodových drátů je snadná. Vy si ji můžete provést dle návodu, který je součástí balení. Pokud si nebudete vědět rady s instalací drátů a sekačky, jsme tu pro vás v případě jakýchkoliv dotazů a zároveň můžete samozřejmě kontaktovat i vašeho prodejce a odborníky, kteří vám s instalací a s položením obvodových drátů rádi pomůžou. Jak je to u robotické sekačky s bezpečností? Robotické sekačky mají ultrazvukový senzor, který zachytí pohyb na zahradě nebo překážky a před touhle překážkou se zastaví a otočí se a jede jiným směrem, takže se o vaše bezpečí nemusíte obávat. Tato sekačka je velmi malá a skladná, čili nemá žádný sběrací koš. Jak funguje ten travní odpad? Sekačka, jak správně říkáte, nemá žádný sběrací koš. Vlastně robotické sekačky fungují na tom principu, že sečou každý den. Každý den, nebo záleží samozřejmě na preferencích uživatele, můžou i každý druhý den třeba, ale sečou vlastně jen malilinkaté úlomky trávy, milimetr nebo 2 milimetry, které spadají dolů a zároveň mulčují trávník, což přináší krásný a zdravý trávník. Čím je sekačka poháněna? Sekačka je poháněna elektrickou baterií. Je vlastně dobíjecí. A jak to dobíjení funguje? Sekačka si sama, když zjistí, že jí dochází energie, že se potřebuje nabít, zajede do svého domečku, kde spočívá a tam se nabije. Naše sekačky jsou vybaveny baterií, která má zároveň i rychlodobíjení, takže ten cyklus je velmi rychlý a sekačka vydrží sekat až 5 hodin na jedno dobití. Pro jaké zahrady je sekačka vhodná, co se týká například rozlohy? Sekačka je určena pro téměř všechny typy zahrad do 1600 m2. Poradí si i s členitějšími zahradami a s náročnějším terénem a se svahem až do 45%. Sekačka má určitě řadu výhod. Předpokládám, že nemusím teda kupovat žádný benzín a snadno ji budu skladovat. Je to tak? Přesně tak. Vy ušetříte místo skladování. Sekačku vlastně si necháte venku v prostoru, kde bude spočívat. Přesně, jak udáváme v návodu, v jakém místě by se měla nacházet. Samozřejmě v dosahu elektřiny. Bude také potřebovat Wi-Fi připojení a potom už se vlastně nemusíte o nic starat.
Je robotická sekačka hlučná? Robotická sekačka je tichoučká, dosahuje maximálně 55 decibel, což vám umožňuje sečení trávníku i v noci, protože 55 decibel je srovnatelné s šepotem anebo s šelestem listí, takže nebudete rušit ani sebe, ani svoji rodinu, ani sousedy. Předpokládám, že asi jako ostatní moderní technologie má i tato sekačka pohodlné ovládání přes aplikaci. Přesně tak. Vy můžete sekačku ovládat na dálku za pomoci aplikace, kde si nastavíte přesné dny, kdy chcete sekat trávník a přesné časy a zvolíte si i režim sečení, který upřednostňujete, jestli chcete, aby sekal systematicky, anebo jestli upřednostňujete sečení v neplánovaném režimu. A tohle vše můžete ovládat i například z dovolené. Aplikaci si můžu stáhnout na všech telefonech? Aplikaci si můžete stáhnout do telefonu s operačním systémem iOS i Android. Jaké všechny režimy si na sekačce můžu nastavit? Můžete zvolit ze 3 různých režimů sečení, a sice je to režim tichý, který upřednostňujeme samozřejmě pro sečení v noci, abychom nebyli rušení. A dále je to normální režim, který doporučujeme pro takové běžné sečení a pro případy, kdy například při dalším dešti přeroste trávník, můžete zvolit turbo sečení. A jaká je za vás asi tak ta největší výhoda této sekačky? Naše robotické sekačky Mr. Grass navíc vynikají jednoduchým a elegantním designem.